Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi privítať vás na tlačovej konferencii značky Hyundai. Kľudne môžete zvýšiť, nemusíte sa nás bať. Ja len na úvod poviem, že vás veľmi pekne vítam. Určite ste si všimli naše krásne auta a teraz odovzdávam slovo nášmu generálnemu riaditeľovi Martinovi Sajcovi, ale ešte predtým vám poviem pár úvodných slov. Náš prezident, pán Sony, pán. Dobrý deň. Ďakujem. So, it is great honor to stand in front of you. So, as you know, Hyundai is a kind of a fresh rising star in Slovak automotive market. So, of course, we will do our best to satisfy our precious customers. Bolo to veľmi dlhé, ale predpokladám, že ste všetci rozumeli, takže je čťou, že ste tu, stojíme rovno pred vami. Vás Dobrý den, já vás chci přivítat jménem Hyundai Motor Slovakia na standu Hyundai na 23. ročníku bratislavské motor show. Já bych chtěl začít možná trochu netradičně, a to tím, že jsme měli uvítání, během kterého se vlastně otevíral ten autosalon. A byl projev pana Rozina, který srovnával velikost autoshow, organizaci, srovnával ji s Bratislavou s Brnem. A já jsem jemu říkal, že dnešní den, tento rok, 23. ročník, je svým způsobem unikátní v jedné věci, a to tím, že pokud srovnáme všechny autoshow, které v regionu jsou, a to nemyslím pouze Československo, Maďarsko, Polsko, tak musím říct, že bratislavská motor show je zatím, co tady vidím, nejlépe organizovaná. Je to motor show, která dokáže přilákat nejenom motoristickou veřejnost, ale i veřejnost, která se přijde podívat a doufáme i koupit nové automobily. A já bych chtěl říct, že pokud se srovnává Brno s Bratislavou, tak Bratislava jednoznačně vítězí a přichází doba, kdy si myslím, že v Čechách se budeme od Slováku muset učit. To jenom tak na začátek. A myslím to upřímně. Já bych chtěl vás pozvat na stánek Hyundai z několika důvodů. Ten hlavní důvod je, že i Hyundai věnuje Bratislavě a Slovensku velkou pozornost. My jsme přivezli celou řadu novinek. Pokud bych měl říci, jaké novinky to jsou, začnu tím, že prakticky všechno, co jste mohli vidět v Ženevě, na největším světovém evropském autosalonu, máme na Slovensku. Začal bych tím, že jsme přivezli naši hvězdu, kterým je model i20 VRC. Vidíme ho nalevo. Ten automobil je specifický tím, že jednoznačně demonstruje naši schopnost, naši invenci, vše ve stylu New Thinking, New Possibilities, naší snahu dělat nové věci a dělat je pořádně. I20 VRC je model, který se od příštího roku bude účastnit v šampionátu FIA World Rally Championship. Bude to automobil, který budou řídit pouze ty nejlepší piloty. Ten současný stav je asi takový, že jsme prakticky na podzim loňského roku představili model, který byl prototypem. Dnes tady vidíte ostrou verzi, vidíte vylepšený automobil, který má přepracovanou karoserii, má vyladěný podvozek a je to automobil, který teď vstupuje do poslední fáze, do tzv. Horkých testů. Budeme je soukromně testovat do konce roku a od příštího roku bychom chtěli, abychom se účastnili světového šampionátu. Věřme tomu, že na Rally Monte Carlo už pojedeme a my se nechceme pouze účastnit, ale chceme vítězit. Další novinkou, kterou vám přinášíme, je model Genesis Coupé a Veloster Turbo. Jsou to dva vozy, které dále potrhují sportovní ambice značky Hyundai. Jsou to výrazně inovované modely. Zkráceně se dá říci, že Hyundai přináší modely, které jsou dokonalé detaily a jsou změněné v těch hlavních komponentech. Začnu Genesis Coupé, což je vlastně naše sportovní vlajková loď. Dá se říci, že přepracování karoserie je výrazem toho, co se skrývá pod kapotou. A
každý příznivec motoristického sportu a zejména sportových automobilů pochopí, že pokud je to zvednutá ta kapota a uvidí motor, který se skrývá 3,8V6 o výkonu více než 350 konských sil, 260 kW, s točivým momentem 400 Nm, nezaváhá. Pro ty, kteří by ještě váhali, musíme říci, že my jsme věrní tradici, my jsme věrní opravdu sportovním autům a v tomto pohledu tento motor je atmosférický. Máme i automobil, který výrazně přispívá právě k té sportovní imidži i z toho, že máme tradiční náhon na zadní kola. Takže pryč od prémiových značek a půjde k nám, kupte si Genesis Coupé. Nově Genesis Coupé stojí další model Veloster Turbo, automobil, který v době, kdy přišel, díky své netradiční konstrukci a designu karoserie vzbudil poměrně ostré a horké debaty. My jsme se poučili, chtěli jsme říci, že Veloster není jenom pouze auto, které vypadá jako sportovní, ale je opravdu sportovním autem, a proto jsme se rozhodli, že Veloster Turbo přidáme ještě něco ostřejšího a tím je nový kompresorem přeplňovaný motor 1.6 GDI, přímý střik, výkon přes 200 koní a tomu odpovídá i naladění podvozku. Vedle těchto sportovních aut jsme přivezli a ukázali jsme i, no přivážíme a ukazujeme i model i30 v provedení třídvořovém. Automobil, který má také sportovní charakter, ale dá se říci, že je spíše sportovní elegantní. O tomto auto se dá říct jedna věc, která je velmi zajímavá, a to je to, že slovenskou premiéru jsme si odbyli v roce 2012 na podzim a naše pozvání přijal evropský šéf designér firmy Hyundai, pan Thomas Burkle, který osobně automobil odhalil a představil. Proč o tom mluvím? On je totiž otec designu, který se jmenuje Fluid Sculpture, inspirováno přírodou, a sám tento automobil tvořil a navrhoval. Půjdeme dále, mimo našich bestsellerů iX35, nechci zapomenout ani naší i40 i v provedení Business Edition, což je velmi populární automobil na slovenském trhu, bychom chtěli upozornit na naší hvězdu, prakticky vlajkovou loď, kterou se stává model Grand Santa Fe. Automobil, který vznikl paralelně s modelem Santa Fe, nicméně velikostí automobilu, protože pokud mohu krátce zmínit, automobil je širší o 5 mm než Santa Fe, automobil je vyšší o 10 mm a zejména díky většímu rozhoru o 100 mm je i delší. A je delší přímo o 225 mm, se stává prakticky největším SUV značky Hyundai. Je potvrzením kompetence a schopnosti značky Hyundai právě v tomto segmentu hrát hlavní roli. Myslím si, že Grand Santa Fe, přímý nástupce našeho předešlého modelu iX55, se stává nejen vlajkovou lodí SUV, ale stává se i vlajkovou lodí samotné značky Hyundai. Naší ambice a snahy být premiový. Myslím si, že každý, kdo měl šanci se svést Santa Fe a dostane příležitost vyzkoušet i Grand Santa Fe, nezaváhá. To bych řekl, že je na úvod na představení našich novinek na stánku všechno. Nicméně chtěl bych zmínit ještě dvě věci. Statická prezentace vozů je velmi dobrá. Zákazník, i vy se můžete s vozem seznámit, můžete vidět, jak je konstruován, jaký má design, nicméně je velmi důležité se s vozem svést. My jsme pro vás připravili překvapení, protože máme připravenou flotilu našich zkušebních vozidel, které budou pro vás k dispozici prakticky po celou dobu bratislavského autosalonu a s odbornou asistencí a výkladem našich prodejců budou k dispozici právě proto, abyste si mohli vyzkoušet automobil naživo. Poslední velmi důležitá věc, stojí tady před námi muž, který tady zatím fyzicky není, má před sebou gramofon. Není to náhoda, je to silueta našeho nového ambasadora Mikea Spirita. Je to velmi populární osoba, člověk, který až vlád svojí usilovnou a tvrdou prací se dokázal vypracovat a zejména reprezentuje hodnoty. Ty hodnoty, které oslovují širokou veřejnost. Jsou to hodnoty, se kterými se víceméně stotožňuje i značka Hyundai. A z toho důvodu on se stává naší novou osobou, naším novým ambasadorem.
My jsme ve spolupráci s Mikem Spiritem pro vás připravili po dobu bratislavského autosalonu speciální edici. Ta speciální edice je právě orientovaná na hodnoty, na benefity. Nabízíme výhodné financování, nabízíme pojištění, nabízíme také mobilní telefon s hudbou Mikea Spirita v této edici zdarma. Takže přijďte a neváhejte. A pro ty, kteří by se chtěli s Mikem Spiritem osobně setkat, máme další informace a překvapení. 26.4., což je tento pátek, 15 hodin, osobní Mike Spirit, koncert, autogramiáta a bude překvapením, že budeme předávat automobil Santa Fe, protože pro něj to je automobil, který se stává víceméně výsledným automobilem a už se těší na to, aby se v něj mohl svést. Takže neváhejte, přijďte, oslavte s námi nejenom spojení Mikea Spirita a značky Hyundai, ale zejména i jeho radost z nového automobilu Hyundai Santa Fe. Já vám přeji, aby se vám na našem stánku líbilo. Všem přeji, aby se bratislavský autosalon podařil, aby přišlo hodně lidí, aby zákazníci byli spokojení. A tímto vám děkuji za pozornost a předávám slovo naší krásné Marcele. Jednu věc, teda Mike Spirit nás navštívil, ale to nie je všetko, máme to aj dneska ctenú návštevu jeho excelenciu korejského ambasádora pana Parka, takže ďakujeme, že ste prišli na náš autosalón a na náš stánok. Jeho excelencia, pan Park. Thank you very much, tam sa mi dá. A ešte by som privítala jednu ctenú a aj známu osobnosť, ktorou je pan Jaroslav Židek, ktorý tiež jazdí na aute značky Hyundai a s ktorým by som teraz položila pár otázok. Takže, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Vy už jazdíte na Hyundai 40, môže sa vás zapýtať, ako vám chutí? Chutí veľmi dobře. Aké máte na neho ohlasy? Já jsem takový prostorově výrazný člověk docela, že já nehodnotím auto podle toho, jak se do něj pěkně vejdu. Mě to doplňuje skvělými vínami, které si nadělujeme za zákaznici a ve naší restauraci. Takže milé dámy a paní, děkujeme velmi pěkně za pozornost a tímto přijmíte naše pozvání a vzadu v backstage najdete malé občerstvení. Děkujeme velmi pěkně. Pěkný den.